O co déle jsme nikam cestovat nemohli, o to více se na to tohle léto těšíme. Cesta samotná ale může být náročná pro člověka a také pro psí členy rodiny. Dnes si řekneme, jak se o psa na cestách co nejlépe postarat. Máme-li sebou svého čtyřnohého mazlíčka, pojedeme nejspíše autem. Pes by v autě neměl být nikdy na volno. Zákon mluví o povinnosti řidiče zajistit zvíře tak, aby nemohlo ohrozit své lidské spolujezdce. V prostoru pro cestující by pes měl být připoután na pásový systém auta, ideálně na zadním sedadle. Místo, kde sedí, by mělo být posunuté co nejvíce dozadu s vypnutým airbagem. V zavazadlovém prostoru by pes měl být umístěn v přepravce, kleci, případně za sítí tak, aby se nemohl dostat k cestujícím vpředu. Velikost klece volíme podle velikosti psa. Měl by se v kleci pohodlně postavit a otočit. K dispozici máme standardní velikost, v případě netypického zavazadlového prostoru, případně velkého pejska nebo více zvířat, si můžeme z dodaných dílů postavit vlastní kles i sami. Aby cesta probíhala v klidu, vezměte sebou do auta svému pejskovi nějakou oblíbenou hračku anebo deku. A co klimatizace? Její výdech by neměl směřovat přímo na hlavu psa a teplota nastavená maximálně o 5 stupňů méně než je venkovní. To ostatně platí i pro lidskou posádku. Během cesty každé 2 až 3 hodiny zastavíme, psa krátce vyvenčíme a dáme mu napít. Doporučuji ho během cesty nekrmit. Pamatujte, že nikdy nesmíte nechat psa zavřeného v autě při zastávkách v letních vedrech. Během několika minut se může teplota v interiéru vyšplhat na 50 až 60 stupňů, což může opravdu velmi rychle ohrozit jeho život. Někteří psi ale snáší cestování velmi špatně i při dodržení všech pravidel. Jako první pomoc můžeme vyzkoušet humánní přírodní preparáty, například homeopatika proti kinetózám. U zvířat velmi dobře účinkují v této oblasti preparáty s obsahem konopného kanabidiolu. Pokud máte pejska v autě trpícího, určitě doporučuji je vyzkoušet. Pokud se v doprovodu svého psa vypravíte do zahraničí, pak zejména v případě exotičtějších destinací si alespoň s půlročním předstihem zjistěte na státní veterinární správě anebo na ambasádě dané země, co budete k dovozu psa do té země potřebovat. Jinak se totiž může stát, že nestihnete všechna požadovaná vyšetření a vakcinace včas dokončit. Základní podmínkou platnou ve všech zemích je identifikace zvířete, tedy označení mikročipem, vystavený cestovní pas a očkování proti vzteklině. Pamatujte, že pro účely cestování je toto očkování platné až za 21 dní po první aplikaci. Ať už se chystáte na chatu, na tuzemskou dovolenou, anebo se svým psem vypravíte do zahraničí, užijte si volné letní dny. Přeji vám šťastnou cestu.